Takže hola, ho, dobrý den dámy a pánové, tady Pír.cz a já vás zde vítám u, no, respektive ani přesně nevím u čeho vás tu vítám, jestli u hororového soudku nebo u nějaké, já nevím, hororové série, ale pravděpodobně podle těch dnů by se dalo říct, že možná by to mohlo být i cosi k delšího, ale já to zatím nebudu pokoušet, protože tahle hra se mi tady do rukou dostala jenom čistě náhodou díky mojemu hernímu kolegovi Picardovi, který mi pořídil na Steam. Jo, tak ještě jednou ti děkuju, kámo, musím se ti někdy zase revanžovat za to, že jsi mi vymyslel zase nějakou prostě nálož do herní, do hororového soudku. A hoď se teda jedna, tak jak říkám, hráku, které jsem přišel jako slepej k houslím, jo. Hrák nese název Franciska, takže vůbec si nemůžu představit, oč se jedná, pravděpodobně o nějakou holku nebo něco a... No, popravdě nevím. Co mi Picard říkal, tak je to prý nějaká taková gameska, která je udělaná podle, nebo ne podle, ale takém stejném způsobu jako už hra, kterou jsem kdysi tady už do hororového soudku zařadil, a to hra Paranormal, jo, tež prý tady chodíme po baraku, akorát s tím rozdílem, že tady ty, jak to říct, instalujeme kamery a samozřejmě sledujeme duchařiny a dáváme na sebe pozor. No, to je asi tak všecko, co tady ten steře. Jinak ještě se mi potom Picard zmínil, že to natáčelo už několik youtuberů, myslím, že v Čechách to ještě nikdo nenatočil, tak asi budu první konečně v něčem. A jinak teda, co se týče těch zahraničních, tak jako prý to nedohrál nikdo. Jo, respektive, jako já to teď určitě nemám v plánu dohrát, i když jako uvidím, jaké to bude mít ohlasy na tady tohle z tom kanále, a když tak jo, tak pokusím se nějak přesto nějak prokousat přes ty dny, i když to možná bude kruté, no, ale tak pokud to půjde, tak to půjde, pokud to nepůjde, tak hold, máte smůlu, no. Tak jo, takže ale zase jako na druhou stranu, jakože někteří to nedohrali a vykašlali se na to, odehrali jenom jeden den, tak no, možná je to z toho důvodu, že ta hra není za zvenku tak dlouho, jo? Vyšlo to někdy koncem července, jo? 20. nějakého, a ještě jako furt to i má svoje mouchy, co jsem se tak díval, tak hodně těch zahraničních tvůrců tady s touhle hrou měli problémy, že se jim to trhalo, jo? Tak asi špatná optimalizace, jo? Tak jako uvidíme, jo? Protože podle doporučených požadavků mám přímo tu kartu, kterou jsem si tam upgradeoval. Jo, takže není možná, by mi to nějak prostě jelo nějak hůř. Ale tak jako pokud to jako se bude trhat, tak to hold nebude kompem, ale tou dementní optimalizací, no, ale uvidíme. Dobré, dámy a paní, já to teda nebudu nějak zdržovat, jo, protože už tady kecám nějakou chvilku jako idiot a pořád jsme se nikam nedostali, takže myslím si, že by už to teda bylo vhodné se někam teda dostat, takže dávám teda day one a uvidíme teda, kde se dostaneme, nebo co se vlastně stane, jaká tam je zapletka, jestli to má teda vůbec nějakou zapletku, ta hra. No, tak dobré, tak uvidíme. No, možná něco, jo. Ahoj, moje jméno je Mike, je mi 14 a chodím do školy, ale právě teď máme prázdniny. Firma, pro kterou dělají moji rodiče, se přestěhovala do jiného města, takže my jsme se byli nuceni taky přestěhovat. Právě v tento moment se nastěhováváme do nového baraku a já jsem začal slyšet podivné zvuky a po několika dnech jsem začal cítit, že je někdo s náma v baraku. Jo, a když jsem se podíval z okna ven, zdalo se mi, že jsem viděl nějakou záhadnou figuru. Byla to dívka. A včera mi nechala dárek před dveřmi. Když jsem ho zebral, tak mě začala sledovat. A další den mi sousedi řekli, že ta holka si ráda chodila hrát do toho domu a hrála si tam s něma na schovku. Prostě s těma, kteří tam vždycky momentálně bydleli. Dneska moji rodiče odcestovali na týden do Mexika a já jsem nucen strávit 7 dnů sám v našem novém domě. No, tak to teda bude něco. No, takže jestli nás tam bude sledovat nějaká taká malá holčička, co nám tam nechává darečky, aniž bychom měli narosky, tak jako dobré. Takže to je ten náš baraček. Pěkný, ale ještě jako je vidět, že se tu teprve nastěhoval, tady nějaké bedny. Jinak tady koukám, co tady krom toho mám.
Jo, mám tady jenom Firbar, jinak co tu ještě máme, kolečkem, jo, kolečkem se dělali tady, jo, tabletem, jako tady byl ten kamerový systém, co jsem si tak trošku zjišťoval o téhle z té hře. Jinak kamery by teda měly být zde, jo, pokud si rožneme, jo, jak jinak, tady se dá rožíhat. Tyhle ty stíny kostrbaté, tak co, Unity, no, co chcete. Unity Engine, jo, který vám moc to nenatočí, teda, přes který teda, nebo který teda moc nenatočíte, jo, Fraps, on to, jediné, co on to natočí, Fraps, jo, a jelikož já Fraps nepoužívám, jo, protože to je prostě nemožné, i když máte jakkoliv upgradeovaný komp, tak prostě to nejde, prostě nejde, trvá se vám to tak, jak tak, a už právě, nevím, kvůli tomu jsem byl nucen zrušit tu moji sérii Aliens vs. Predator 2, kde mi to prostě díky tomu i padalo, takže, a jinčí nahrávací program mi to fakt nechtěl natočit, jo. Stejně jako teďka tady Francisku, tak to nahrávám přes Open Broadcaster, nebo jak se to jmenuje. Tak uvidíme, jaký to bude finální výsledek a jestli to vůbec bude uploadu schopné. No. Tak já budu teda doufat, že jo. Protože nechci tady mít několika desítek gigabajtový ten videosoubor, který se bude renderovat půl dne. Tak jo, takže podíváme se teda, co jsme zebrali za tu kameru. Jo, už asi vím, takže ji prdneme třeba tady. Tady je také strategické místo v kuchyni, kde máme záběr přímo i na ty na dveře, na kuchyni a i na ten obývák. Takže tady by to by mohlo být takhle, jo. Tak. Jinak já jsem se teda rozhodl. Máme čtyři možné pohledy, které můžeme na tom tabletu mít. Je to tablet, že? Pravděpodobně, jo. Tak já jsem se rozhodl, že bychom to mohli dát třeba sem. Jo, mám už tady tak trošičku i to okolí zmapované, jo, podle těch videí. Jo, jako, sice jako to bude můj first feeling, jo, ale už to tady mám zároveň i trošičku zmapované díky těm několika videím, co jsem viděl, jo, takže není teda nouze, jako, že to jinak, možná se divíte, že hororovka, já jsem tak v klidu a jednám pomaličku, no tak, ještě jsem nesebral ten dáreček, který je před dveřma, jo, až tam ten dáreček bude, prý, tak teprve začne ten pravý tanec. Tak uvidíme teda, dámy a paní. Takže vezmeme druhou kameru, vypadá, že jsem teďka zebral tu správnou a tu prdneme. Počkat, teď mi napadlo, že bych ji mohl respektive nechat zde. No, jo, necháme ji zde, tu kameru a že tady je tež taková strategická pozice, jo, kde vidíte jako, co se děje v kuchyni z jiného úhlu, jo, a samozřejmě vidíte i tady tuhle tu místnost. A jinak ty dvě potom prdneme nahoru. Dvě budou dole, jo, ty kamery a dvě nahoře, takže je počkej, tu kameru bych zapomněl. Takže uvidíme teda, kaj by se to tam dalo prdnout. Jinak počkej, kterou tu kameru sem. Jo, tahle se tu hýbe v tom. Takže ale jak tak koukám, tak je tu docela tma, no. A teď mi to začalo trošičku, no, se trhat, takže pracuje, to je fakt optimalizace špatná. Jo, že to není možné, aby to na kartě, která je v doporučených požadavcích na tady tuhle tu hru, jo, tak aby se to trhalo, to fakt jako nedám já, paní. A procak tady splňuju, by the way, všecko splňuju, tak špatná optimalizace. Tak prdneme to třeba sem, teď najít nějaký vypínač, jinak vypínač to je, jo, ten je zde, takže, jo počkej, ten vypínač byl dole, jo, tady blíká. Dobrá. A teďka ještě najít tu třetí kameru. Teda třetí, tu poslední, je kam prdnu. Takže kam ji prdneme, dámy a paní? Kam ji prdneme, ha? Kam bychom ji prdli? Tež někam nahoru, to je jasné, ale kam tam? Mám chodbu, tak schodiště nepotřebuju mít ze všech úhlů snímané, tak máme to tady, tak až to půjde po schodech, tak to uvidíme, až to bude tady na té chodbě. Tak se podíváme třeba sem, kde bychom to mohli strčit, co to tu máme. Pravděpodobně, jo, to vypadá na nějakou ložnici, dámy a paní. Tak tady by to mohlo být takové přímo bych tak trošičku napodobil Paranormal Activity, akorát už nám tady chybí ta Katie s Mikahem, jo. Potom by to Katie stáhlo na tom záběru z té postele, jo, Mikah by za ní šel a ona by ho potom hodila na tady tuhle tu kameru. No, jak to bylo přímo ve filmu. Tak jo, takže kamery jsou rozmístěné, takže je na čase vypustit ďábla. Ne ďábla, prostě vypustit toho zlého ducha tady. Je stačí, když sebereme ten dáreček a uvidíme teda, co se stane.
jestli se teda vůbec něco stane, jestli já to přežiju teda, jestli náhodou mi tady náhodou neprdne potom srduško z toho, jak sleknu. Tak snad ne. Ne, já nemám nějaké slabé srdce, takže co pak tu máme. Ty vole, už! Už! Ty vole, tak tohle bylo rychlý, kurňa. Do prčic, někam se musím zahrabat. Zahrabat, schovat. Ty vole, tak tohle bylo dosti rychle. Nemáme tu dívčinu. Do prdele. Já ji slyším, ale... Ježíši, já jsem si nedal pozor na ten fír. Ty vole, celá ta pakárna zbytečně. No, D6, ne. Proboha. Stejně jak mi to tam ani nepustilo, no. Pro tu dámy a paní, fakt. Já se tu s tím tak seru, jo, a nakonec mi dostane během několika sekund, no tak aspoň budu teda vědět, co a jak. Tak to rozmístím teda ještě jednou. Kurva, ale lekl jsem se teda pořádně, dámy a paní. Lekl jsem se pořádně. Jo, na to, jaká je to chujovina. Možná k tomu přispívá i ta tma, co vy víte. Jo, a teď najednou prostě to začalo takhle. Takhle tady blbnout. Blbnout se mnou. Přesně nějak jako v hororovkách nějak nebojím, třeba u také amnezie, jo, to jsem se jako nikdy vůbec neleknul. Jo, a teďka tady takováhle blbůstka, jo, a najednou úplně. Jo, se tak lidsky. Nevím proč. Takže teďka rychle prdneme tady tuhle nahoru. Tak. Která to byla? 4. A se Maťu prdneme, dobra. Tak. A ještě tady prdneme jednu, nebo počkej, tady rozsvítím. Ať vidíme aspoň něco. Třetí prdneme tam do toho pokoja, ne? Do té ložnice. Ne, špatně. Tahle kamera to je. Jak fakt, mi není prostě vidět na těch záběrech, jo? Prostě jde vidět tak. Předtím na tom záběru šla vidět ta hýbající se kamera a já nikde. Jo, tak jako... Kde jsme, mi řekněte, dámy a paní, kde jsme? To by ještě měli paní tvůrci tady tehle z té... Jako já vím, že to je indie hra, jo? Ale mohli by to nějak napravit. Ale nechci se tu zavřít. Tak. A teď vypustíme džina z láhve, co říkáte. A rychle si někam schovu. Třeba... Počkej, tady... Co máme tady za těma dveřma? Kumbalek. Tady bych se mohl teoreticky schovat. Tady by nemusela jít za mnou, si myslím. Takže já to beru. 3, 2, 1, teď! Tak a teď si budu dávat pozor. Teď budu tady zakempený. A už je tady. Pozor. Teď budu si hlídat ten fír. Ty vole. Hele meju. To je hnusná. Sakra, jít stojí před dveřma. ona si to mi otevří, takže až si to otevře, ona jsou v prdeli, no. Neotvírej ty dveře! Jinak počkej, měl bych ten strach, už jsem měl v 50. A ty zvuky jsou hnusné, dámy a paní, to se musí nechat. Do prdele. Co to bylo za vití? Jak tak koukám, tak tam máme tu časomíru nějakou nahoře, to značí asi, jak dlouho máme teda s ní vydržet tady po celý ten jeden den. Jako aspoň zatím teda pohoda. Zatím nikde, to se mi nelíbí. Asi někde venku trajda, myslím si, že jsme v garaži nebo tak. Takhle by to mohlo zůstat, dámy a paní. Já když tak, ale se podrbu po noze a trošku snížíme ten strach, ten fear. Vidíte, kolik nám toho ubývá?
Ona nikde, no, počkej. No, to je kaktus, nebo co to tam je na tom stolku. A bacha, bacha. Tam už jsem byl. Aha, zavři to. Zavři to. Už tu vlezla, pozor. Ona je chytřejší, než se zdá. Ona je chytřejší, než se zdá, ta malá potvůrka. Ona se vážně nezdá, dámy a paní. Počkej, proč mi to neklesá? Ona tu je se mnou, nebo co? A jo, počkej, já si myslím, že to má v polovici, to mám nějaké bugnuté. Já to mám tam už, dobré. Dobrá. Trošku mi to zmatlo. Hej, v kuchyni. Nechoď tu. Jedničku a trojku musím překlikávat. Tak dole. Nevím, jako co vám pomůže, když si zacpete oči a uši, jo? Že nemáte strach, jo? Třeba jako jo, ale mě by to nepomohlo. Prostě já dokud tam jsem, prostě tak vím, že tam jsem, jo? Na nějakém tom strašidelném místě. A že si zavřu oči a uši a pusu, jo? Tak prostě to mi nějak nepomůže. Prostě bych hrval dál. Nebo bych se bál dál, takhle. Pak se, ještě se mi ta Franciska, tak Francisko. Bo Františko. Františka, bo to, kdyby měl být český překlad, tak bo, už bych to tam házel to jméno. Františka. Aha. Oj. Zmatena, už neví. Už neví, holka. Počkej. Oj. Nikam! Říkám. Ty vole. No tak, ještě mi tu minutku snad necháš žít, ne? Dokončíme aspoň ten jeden den. To mi snad necháš dokončit, ne? To znevozněme i ten tluk od toho srdce, abych řekl pravdu, dámy a paní, docela. Tak, kde pak ji máme? Nahoru si netroufám, ona prostě ví, že jsem za těma dveřma, že já se nedám. Je to jako zatím dosti o ničem, jo? Prostě polovičku tady tohohle partu strávím zavřený v kumbale, jo? A překlikávám prostě kamery, jo? Dokud prostě ona neotevře dveře na nějakou dobu. A prostě... O tom to je, no. Pravděpodobně zkusím potom ten ještě druhý den, co nás tam bude teda čekat, pokud teda nebude do těch 16 sekund nějaký game over. Oj! Yeah! Tohle ne! Tohle ne, ty jedna čarovnico malá. Už ne! Vypadni! Vypadni, je po časomíře! Odejdi! Přesně tak. Otevř dveře a odejdi. Level complete. Tak jako... Bát se jako nebojím, jo, ale jako je to prostě hra o nervy, abych řekl pravdu, dámy a paní. Je to jako hra o nervy. Jo, a fakt to není určitě tím, že to mám nějaké nacvičené. Ne. Já možná mám zmapovanou tu mapu, kde co je, ale jinak prostě ta holka, co nás tam strašně nepředvídatelná, ta může na vás buffnout kdykoliv, takže... Ať máte tu mapu zmaknutou jako v malíku sebe víc, tak prostě ta holka je nevyzpytatelná. Tu v malíku mít nemůžete mít nikdy. No. Tak jo, tak dáme ještě teda ten day 2, ať víme teda co a jak. Jestli bude nějaká změna, jestli bude nějaké difficulty, nebo budeme někde jinde. Aspoň ty dva dny, ať uděláme. Aha, takže jsme zas někde jinde. Tak, první změna. Co se, spustila se televize? Kolečka, vole, na mě vyleze Samara, vole, ne? Tak udělám způsob, který ho nikoho nenapadl. Že to prostě hodím z okna a televizi rozbiju a nebude mít jak vylézt. Tak, vypnu. Ale dosti mě děs... No, proto. Už jsem si říkal, že já tady budu pod mě, ne, aby nic neuvidíte, dámy a páni. Když já tu jako teď jsem pod mě, jo, tak by to aspoň bylo...
politicky vyrovnané, jak ve hře, tak tady. A jako... Nakonec si to hra rozmyslela a někde bude prostě to světlo, aspoň trošku. Tak a teďka tu kameru dáme, nebo ty kamery rozmístíme trošičku jinak, jo? Takže pokud bude dareček zase tady, tak uvidíme teda, jestli... A dareček tu není, tak vypadá, že dareček je někde jinde. Tak prdneme kameru třeba sem, kdyby náhodou pochodovala třeba někde venku. Tak. Druhou kameru. Tuhle, že? Tuhle prdnu teďka... kam ji prdneme? Jo, sem třeba. Sem ji prdneme a rožneme světlo, jde něco vidět. Takže počkej, ještě se podobu na nose, tak. Tak a tady rožnu světlo, nebo předtím tady to nešlo rožnou, nebo... Nebo ne, to jsem zkoušel zvenku. Tak až se to otevře, tak budeme vědět, že tam byla. Hele, koupelna. Tady, já jsem zapomněl, že tady máme koupelku. Tak, ale jak, ale tak dvě už máme dole, tak dvě musíme dát zas nahoru, ať je to aspoň tomhle s tom početně to vyrovnané. Takže. Teď to prdneme tu na schody. Nemůžu? Můžu aspoň tady? Výborně, aspoň že takhle tu můžu. Tak dáme to sem třeba. Jako tohle, to je pohled za všechny prachy, jako, ale aspoň budeme vědět, že někdo půjde po schodech. Nebo ne, tady se to nehodí. Máme to třeba sem. Máme to sem a tady prostě uvidíme, jak někdo půjde po schodech. Tak a třetí kameru dáme teďka sem. Teda třetí, tu čtvrtou. Kde už nemůžu počítat ani. No, to je ten večer. Ještě máme jednu dole, vidím, že to stojí tak divně v koutě. Tak. Takže to je prdem tam do té pracovny, tak počkej. Takže... Ale z kterého úhlu tě hodíme, ať jde vidět na dveře, ale zároveň ať jde vidět i nějak na tu skříň. Tak počkej, když to prdneme... Takhle. Jo, to by šlo. To by šlo takhle. Trošku jde vidět ta skříň, trošičku jde vidět ty dveře. Hlavně, že jde vidět komputer. Že jo. Tak teďka najít ten darek, tak... To kde by mohl být? Někde venku, ne? Musí být pravděpodobně. Tak prohledám tady ten venek, tu... garáž, nebo co to tu máme. A uvidíme teda. Kladivo. Pořád nemůžu zebrat? Nemůžu zebrat, bohužel. Tak tady to tež není, no. Stíny fakt dobře kostrba teda, mě a paní. Tak tady to zase nějak dropuje, ty. Já doufám, že to pak nepůjde během toho editování poznat. Že to mě pak vážně naštvali. Počkej, tady jsem... Jo, tady kamera drží. Herkut, kde by to mohlo být, že by mi to teďka nechala v kamrlíku, kde jsem se schovával, jako cena, že jsem mi porazil ten první den. Já mobil mi nějak bliká zeleně. Buď nějaký komentář nebo zpráva na Facebooku, no. Čeknu potom. Tak kde by to mohlo být? Počkej, tady? Tady jsem se nedíval, ještě ukáž. Vida! Tady mi to nechala. Tak, děkuji. DPH neplatím. Pak tě máme. No. Já nevím jak vy, dámy a paní. Já se jdu schovat teďka tady do skříně. Jsem si říkal, kdyby to nešlo. Kde pak tě máme? Venku nejseš. V obýváku taky ne. Až bude tady na to, na ten z té kameře, tak máme být právo být posraní. Počkej, nehlídám si vůbec ten fír. Aspoň na tu
tu půlku, jsme si to dali. Ty vole. Jsi byla venku, slyšel jsem to, jak jsem to přepl úplně... úplně nejhlasitěji. Teďka otevřu to a... ne, dobré. Pozor, pozor! Je u bivaku. Bacha. Už ho tu máme. Už je v baráku. Tak, teď ji nevyplašit. Pokud teda ona nevyplaší dřív nás. Kde seš? Teďka je to těžko jí dát na zabit. Předtím se nám tam jihotala furt. Teď nikde. Co, tak máme ještě 4 minuty na to, abychom něco udělali, ale jako... Opravdě lekl jsem se jenom párkrát, jo, a... jako zatím se vůbec jako to... Ne, že bych jako měl tu hru jako z toho chutí ze strachu vyprourat, prostě ne. Také nutkání nemám. A jako musím fakt... Nevím, jestli jsem už to zmiňoval, ale fakt jako prozatím jako je to dosti hra o nervy, abych řekl pravdu. No to se musí uznat, ale co bych tady ocenil, je možná, kdybychom těch kamer měli víc, nejenom 4, dámy a paní, nejenom 4. Bacha, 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 teď byla přímo venku. Už se nám tu myhla. Počkej. Já jsem ten fear trošku se zvedá, tak musíme snížit. Ať se nahorou neposedeme strachy. Tak, kde pak tě máme, co? Kde seš? Francisco! Je Francisco jedna dně dobrá, kde seš? Já už vidím, jak mi tady otevře ty dveře, ne? A baf. Zatím jako dobrá skryš teda, abych řekl pravdu. Aha. Počkej, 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 ty vole. Teď kdybych klikl o pár sekund později, tak game over. Protože ten fear mi úplně začal vstoupat až někam... Někaj kustovce už pomalu, jako... Když to stopne kustovce, tak... Konec hry, no. Tak, dobrá. Kde pak tě máme? Mě už to nebaví, vole, vylez. Teď jsme fakt nic nezrobili. What? Oj, oj. Máme ji v obyvaku. Musíš si tu televizi zapnout. Víš? Takhle ti to fungovat nebude. Bohužel. Taková je prostě fyzika. Tak. Trošku si ohryžeme zase nechty. Jo, ať se nebojíme. Pak tě máme, co? Tady nahoru na vůbec nejde, ona si myslí prostě, že jsme dole někde. Pravděpodobně. Tak, 10 posledních sekund. Takže si myslím, že už se nic nestane, akorát musím trošku ten fear zase snížit. Tak, 1. Tak. A padej odsuď! Výborně. Tak. A je to. Level complete, další. Tak jo. 2 dny ze 7 máme teda splněno, dámy a paní. Takže já si myslím, že by to pro tohle videjko mohlo stačit, jo, že ty 2 dny jako sice jako nic moc, jako prokempili jsme skoro polovičku partneři v kamrlíku někde v Kumbalu dole a pak prostě ve skříni v pracovně, tak jako a překlikávali jsme to prostě, tak
Ale jako jsem tam jako bylo nějaké také menší léknutí, nějaký úskok, jo, ale no, já nevím, prostě nevím, prostě nebál jsem se nějak pořádně, abych řekl pravdu, jo, prostě jenom prostě ve mě cukalo, jo, cukaly mi ty nervy, ale ne, že bych jako nějak od toho odskakoval a řval jak PewDiePie, nebo někdo to fakt ne, tak nějak fakt moc jsem se nebál, jo, ani popravdě nikdy jsem se takhle nebál žádné hororovky, jo, pokud teda nepočítám jako já nevím, třeba Slender The Arrival, jako kdy prostě tam něco sbíráte a nemáte šanci se někde schovat. Tady aspoň se máte šanci schovat do skříně a jo, a pokud to po vás nejde, tak jako jste v cajku, jo, tak jako to je prostě vše, co k tomu můžu říct, tak já teda určitě počítejte s tím, že já někdy udělám ještě videjko tady z toho, ale počkám si asi, až teda bude trošičku ta hra optimalizačně trošičku někde, víš, protože viděli jste, jak se mi to místy teda trhalo, jo, teda já doufám, že to moc teda vidět nebude, ale i když jako jo, tak jako hold potom budu muset čekat, až to teda bude optimalizačně, víš, jo. Takže berte to potom jako výstrahu, že potom v blížší době tady tuhle studu nečekejte, dokud prostě nebude optimalizačně prostě někde jinde. Tak jo, dámy a paní, takže já se pro tady tohle videjko teda s váma loučím a asi takhle, takže pokud se vám tady tohle videjko líbilo, tak určitě nezapomeňte dát like nebo zanechat komentář, nebo pokud se vám tady tohle videjko líbilo až tak hodně, tak klidně můžete dát i odběr. Já budu na 100% určitě rád. Samozřejmě taky děkuji za zhlédnutí. Pokud jste ještě navštívili moji Facebook stránku, tak určitě tomu tak učiňte, ale nenutím vás k tomu, je to jenom vaše svobodná vůle, stejně tak jako vás nenutím se podívat na náš společný kanál s Picardem, kde natáčíme hry, které byly společné našemu dětství, jo, tak taky vás k tomu nenutím, ale kdo chcete, tak se podívejte, oboje naleznete v popisku tohoto videa, jo, nikde jinde, nebo možná respektive náš odkaz na společný kanál naleznete ještě i v doporučených kanálech, když si rozkliknete můj kanál. Jo, takže asi tak, jo. A neptejte se mě, jestli vám to pošlu jednotlivě. Ne, nepošlu. Máte to buď v popisku videa, takže si to rozklikněte, anebo prostě v doporučených kanálech, jak jsem říkal. Jo, takže asi takhle. Já za to nemůžu, že si to video nepustíte do konce a já vám to tady potom mluvím, jo, a vy si to těsně předtím ukončíte. Jo, pokud jako to přeslechnete, no tak prostě vaše mínus, jo, a potom už vám na to individuálně neodpovídám. Já už jsem si řekl, že toho mám dost. Tak jo, dámy a paní, takže to by už bylo fakt teda všecko. Pokud už nemáte nic jiného na srdci, tak se mějte zase příště krásně. Mějte se. Tutela frut.